na kole se dá jezdit v různém prostředí. A my si dneska ukážeme, jak jezdit ve městě, abyste byli vy bezpeční, ale aby bylo bezpečný i vaše okolí. Podle mě je nejdůležitější předvídavost. To znamená monitorovat vaše okolí, abyste věděli, že tamhle někde jde maminka s dítětem, který se může kdykoliv rozeběhnout. Že tamhle někde jsou psi, který přiběhnou k vám. Že tady zastavuje auto, z kterého může vyběhnout řidič. Že tady jede tramvaj. Těch, že je spousta. A vy byste měli o nich vědět. To znamená předvídat, počítat s tím, že všichni ostatní udělají to nejhorší pro vás. To, co nejmín čekáte. Proto se dívejte dostatečně před sebe. Když se díváte těsně před přední kolo, tak vidíte, co je před ním, ale nevíte, co je v tom okolí. Zvedněte hlavu, dívejte se víc do dálky, doleva, doprava, i občas přes rameno, co je za váma. A když už tady to všechno máte zmonitorovaný, tak na to musíte dobře reagovat. Ne příliš prudce, ale s rozvahou. Je dobrý mít připravený jeden nebo dva prsty na brzdových páčkách, abyste dokázali co nejrychleji zareagovat brzdou. Ale zároveň mít i zařazený převod, kterým dokážete kolo ovládat. To znamená, když se něco děje, kolo rozjet. A ten převod nesmí být moc lehký ani moc těžký. Nejdřív se projedeme na cyklostezce tady v naší stověžatý Matičce Praze. Je snad jasný, že každý rozumný cyklista má na hlavě přilbu dobře zapnutou. Jsou dobrý brýle, který vám chrání zrak. Samozřejmě rukavice. No a potom byste taky měli být dobře vidět. Tak dáme zelenou navrch. A vyrážíme. Na cyklostezce nejezdí jenom cyklisté, ale jsou tam i další skupiny uživatelů, které ale často neví, jak se správně chovat. A tak, kamarádi cyklisti, buďte tolerantní a hlavně tam nezávoďte. V silničním provozu jste ten nejmíň viditelný a nejslabší článek. A tak počítejte s tím, že vás řidiči můžou snadno přehlídnout, že vám nedají přednost v jízdě, vědou vám do vašeho jízdního pruhu. A tak mějte oči na šťopkách a buďte co nejvíc soustředění. V centru Prahy musíte počítat s tím, že tam spousta turistů, kteří se koukají, kde co lítá, kde je co zajímavého, dívají se do mapy, do telefonů, prostě nevědí, co se kolem nich děje. A tu zodpovědnost musíte přijmout vy. Počítejte s tím, že vám každý může vstoupit pod kolo a proto mějte oči na šťopkách na 110%. Jezdit na kole po městě je rychlý, ekologický a zdravý. A když dodržujete pár pravidel, tak je to i bezpečný. A podle mě moc fajnový. Bavte se s kolem. Nezapomínejte, že i při jízdě na kole jste účastníkem silničního provozu. A proto je nutné dodržovat jeho pravidla a předpisy. A používejte přilbu, reflexní prvky a oblečení.